Napřed bych chtěl teda podotknout, že přednáška s podobným a se stejným názvem už tady byla minulý rok a já ji nechtěl udělat úplně doslovně stejnou, takže jsem se rozhodl, že letos bude míň historie a víc aktuálních věcí, ale ta historie tam taky bude, ale nějaká jiná zase, než byla minule. Takže umělá inteligence se většinou rozděluje na několik druhů. Většinou jsou dvě možnosti, jak to dělit, mezi obecnou a úzkou a mezi silnou a slabou. Tak ta úzká je, když máte nějaký jakoby inteligentní systém, který ale je kompetentní jenom v úzké doméně znalostí. Třeba vám dokáže si s vámi hrát se stavebnicí Lego nebo něco podobného, ale nic jiného ne. General, ta obecná, ta by měla být skoro jako člověk, že prostě co neví, tak jí dáte knihu a ona si to tam přečte a z toho se to naučí a pak si s váma bude filozofovat nad tím, co v té knize bylo. Pak je ještě druhé rozdělení, to je strong a weak. Tak to, co tady všechno budu říkat, je asi spíš to weak, protože to je spíš takový filozofický rozdíl a totiž to, jestli i když byste udělali tu obecnou inteligenci a byla jakoby k nerozeznání od člověka, jestli ona to taky skutečně jako prožívá, tak to by byla ta strong, tak já předem říkám, že tím se tady vůbec nezabývám, mě jde spíš o to, jak se to chová navenek. No a umělá inteligence, ono je to takový jako těžký říct, co to znamená inteligence. Třeba v roce, já nevím, 1860 nebo tak, tak se za inteligentní třeba práci považovalo počítání, něco jako dělají účetní, že to dokonce ten člověk, co to dělal, se jmenoval computer, jako to zařízení dneska, takže ono se to postupně přesouvá a třeba za 30 let si budete myslet, že nějakou věc, co dělá počítač, že to přece nemůže být projev inteligence, protože to dělá počítač a že předtím to dělali lidi, to už bude dávno zapomenuto. A proto se taky objevilo mnoho přístupů, jak k tomu, jak na to nahlížet. Jeden z těch prvních bylo přes regulaci, tomu se pak začalo říkat kybernetika, potřebujete třeba udělat autopilota k letadlu, který bude reagovat tak, že když foukne vítr a to letadlo se vychýlí z té své trasy, tak zareaguje správně kormidlo a náklon toho letadla, aby se vrátilo zpátky. To je takový jako spojitý problém. Pak byly jiné problémy, typu jako, že třeba chci hrát s počítačem šachy a na to se hodilo to prohledávání stavového prostoru, o tom trochu budeme mluvit a poměrně podobný způsob umožňovali třeba ty expertní systémy. Expertní systém to byl program, který umožňoval vlastně si s vámi povídat buď přirozenou řečí nebo nějakým podivným kódem a věděl něco, řekněme, o motoru nějakého auta. Takže vy, když jste přišli k rozbitému autu jedné konkrétní značky, tak jste řekli, tak jako naměřil jsem, že olej má takovou viskozitu a takovýhle tlak a tady to trochu rachtá. A expertní systém v sobě měl stovky pravidel od skutečných expertů, kde byly ty jejich zkušenosti za mnoho let, který věděli, že když tam něco rachtá a tlak oleje je takový, tak bude asi porouchaný tady to ložisko třeba. A to bylo neuvěřitelně pracný takový systém postavit, protože vlastně jste museli mít někoho, komu se říkal znalostní inženýr, ta pozice už dneska jako neexistuje, ale tenkrát to znamenalo, že ten musel s tím expertem prožít třeba rok a neustále mu koukat pod rameno a všechno si to zapisovat a pak to přepsat do toho počítače. Ale skutečně se to používalo, třeba ropné plošiny a takovýhle drahé věci, to měli místo manuálu třeba, když potřebujete rychle najít, který ventil uzavřít, aby se nerozšířil požár, tak takováhle věc vám pomůže. Pak přišla taková menší revoluce a zajímavé je, že za ní stál Čech, teda to tam se ještě zmíním, a to byl statistický přístup. Vlastně ten postup byl podobný, ale nemusela se psát ta pravidla. Stačilo mít spoustu příkladů, které někdo označil, jako co měla být ta správná odpověď. A počítač se z toho dokázal naučit aplikací statistických metod ty pravidla
podstatě jakoby sám. No a pak to, co se používá dneska, ale to, no to se to používalo už i předtím, ale nějak to nefungovalo, nefungovalo a pak se tomu vyladili parametry a začalo to fungovat tak dobře, že to vlastně pobylo všechny ty předchozí metody téměř a to jsou hluboké neuronové sítě a ukážu, jak se můžou učit tedy s učitelem, to je z těch anotovaných dat, anebo i bez něj, že jenom z holých dat. Necháte ho koukat se na televizi, nic mu k tomu neřeknete, on stejně se něco naučí a nakonec, to řeknu tady nově, je zpětnovazební učení a tomu se teda správně říká reinforcement learning a asi nejvýstižněji by se tomu mělo říkat učení metodou pokus a omyl. K tomu už nepotřebujete vůbec žádná data, tam stačí jenom jako vypustit ten stroj do vhodného prostředí a říct mu, co je cíl a on tam bude jako dělat, zkoušet a ty věci, které vedou spíš k řešení, si bude jako posilovat a ty, které nevedou, tak bude zapomínat. Tak ještě se zmíním trochu o tom pravidlovém přístupu. Prohledávání, říká se tomu tak někdy prohledávání stavového prostoru. Ten stavový prostor si můžete představit tak, že třeba když hrajete šachy, tak figurky, co jsou zrovna na šachovnici v nějaké pozici, to je stav. Těch stavů je strašná spousta. A mezi těmi stavy vedou povolené přechody, jako cesty. Že můžete prostě pěšcem hnout 2-1 dopředu třeba, to se, pokud tam teda nic nezavazí, tak to se smí. A to je jedna z těch cest. A takhle ty stavy si můžete představit všechny najednou a propojené těma hranama. A některý z těch stavů úplně na konci jsou ty, kde vyhrajete, že tam už prostě zbývá jen prostě ten váš král, vaše dáma, ten protivník už dostal šachmat třeba nebo něco takového. A čistě teoreticky takovéhle věci by se daly řešit tím, že teda projdete všechny ty stavy a najdete tu cestu, která vede k vítězství, ať ten oponent dělá jakýkoliv protiútok, až na to, že to nejde, protože těch stavů je tolik, že to byste počítali dokonce ve smíru. Takže se to řeší pomocí různých heuristik, o tom se ještě zmíním. Podobná věc je třeba plánování akcí za účelem nějakého cíle. Prostě má takové úlohy, jako že máte banán zavěšený u stropu, krabici a tyč a teď jako máte vylíst na krabici a použít tu tyč na to, abyste schodili banán a ten, jako byste na to měli přijít. No, pak se to dá ku podivu použít i třeba na komunikaci s počítačem v přirozeném jazyce. Existoval v roce 1968 projekt Shirdlu, což byl takový program, se kterým jste mohli mluvit o kostkách, jehlanech a krabicích, které on vám kreslil a řekli jste třeba dej žlutou kostku na zelenou kostku a kolik je červených kostek v krabici a on vám odpovídal přirozenou řečí. A asi nejúžitečnější to bylo třeba v dokazování matematických věd, integrování a derivování. Dnes se to můžete se podívat na Wolfram Alpha webovou stránku, tam to vlastně je jako tahle metoda, když tam zadáte nějaký integrál, ono vám ho to spočítá, nebo řekne, že neví. A no, to je asi tak všechno. A vy jste měli trochu přesnější představu, neděste se tady těch zápisů, já to všechno vysvětlím, spíš se dívejte na ten obrázek. Většina těch úloh z toho prohledávání stavového prostoru, ne všechny, ale většina se dá převést na v podstatě hledání nejkratší cesty na mapě z jednoho města do druhého. To je to, co dělá vaše navigace třeba. Takže představte si, že máme nějakou množinu měst M a silnic, ve které jsou vždycky dvojice, že z jednoho města do druhého jde silnice. O té silnici víme, jak je dlouhá a ještě navíc je to vždycky jednosměrka, takže když by teda ta města jsou propojená jako obousměrnou, tak v té množině S je x, y a i y a x. No a ještě D, velké D, jedno město, druhé město bude znamenat délka nejkratší cesty, jako kdyby najdu ty města, po kterých půjdu, abych ujel co nejméně kilometrů. A ten algoritmus funguje tím způsobem, že teda
vypočítá vlastně od jednoho startovního bodu takovou vlnou, vypočítá vzdálenosti, nejkratší vzdálenosti do všech měst. A až se potká s tím cílovým, tak se zastaví. Takže máme teda Ačko, to je to začáteční město, a C, to bude to cílové město. A co ono to dělá, je, že pro každé, na začátku se jenom něco zinicializuje, pro každé X, pro každé město si nastavím, každý město si bude pamatovat dvě čísla, G a F. To G je něco jako nejkratší dosud objevená vzdálenost k tomu městu. Tak všem nastavím nekonečno, kromě toho prvního, protože ten má nulu, a tomu prvnímu ještě tady to F nastavím jako HA. To zatím ignorujte, to bude ta heuristika, ale když by to tam nebylo, tak to bude fungovat taky, jenom to bude pomalejší. A potom budu mít dvě množiny, A a B. A jsou aktivní města, to jsou ty, co zrovna probírám. Ty budou nahřebenutý vlny, která se bude šířit z toho startovního města do těch všech měst, kde budu zjišťovat nejkratší vzdálenost. A B, to budou už ty vyřízené města, ty už, kde vím, že se nebude nic měnit. A co udělám je, že si vezmu teda nějaké město, které má nejnižší hodnotu toho F. Tady si zatím si berme jako, že to F rovná se G. To znamená, že z těch aktivních vezmu město, které je jakoby nejblíž k tomu začátku, a vyhodím ho z těch aktivních a přidám ho do těch hotových, do toho B, to je tady ten čtvrtý řádek. A potom budu dělat to, že pro každé město Z, do kterého vede silnice z toho X, tady jsem nakreslil jedno, druhé, třetí, to je ještě před tím, než jsem ho teda tady vyhodil, je to, v tom stavu je to nakreslené, a tak si spočítám, jaká by byla vzdálenost do toho Z, když bych použil tu silnici. To znamená, že vezmu to XG, to je nejkratší vzdálenost sem, plus ta silnice, takže bych měl jako dobrý odhad na nejkratší vzdálenost semka. No a pak se podívám, jestli už jsem v tom městě byl, což třeba tady jsem nebyl, takže tam je to nekonečno. Čili se tohle to provede, to znamená, že já ho přidám mezi ty aktivní, vyhodím ho z těch neaktivních, kdyby tam náhodou bylo, to se ale může stát jedině při použití té heuristiky, a tu vzdálenost nastavím jako delta a to F-ko nastavím jako delta plus ta heuristika. A ve výsledku tohle, když si to promyslíte, není to jako moc těžký, když si to promyslíte, tak to ve výsledku najde teda vzdálenost ke každému městu. A takhle nějak funguje vaše navigace v tom okamžiku, kdy řekne, že počítá a hledá ty vzdálenosti. Já tady mám takový video, takže vám ukážu, jak to vypadá, když to běží. Tady ty vyplněné kolečka jsou to Bčko, ty nevyplněné jsou to Ačko. A všimněte si, že ono to jako běží k tomu zelenému bodu tady. To by normálně bez té heuristiky nedělalo. Bez té heuristiky by se rozšiřovala taková skvrna na všechny strany a vlastně by to zbytečně probíralo všechny města. Něco jako kdybyste chtěli jít z Prahy do Českých Budějovic a kvůli tomu jste zjišťovali, jaká je nejkratší cesta do Liberce. Tak tomuhle právě dokáže zamezit ta heuristika, která vlastně tady k tomu F-ku přičte, v ideálním případě by tam měla přičíst, kolik ještě zbývá do cíle, ale to nevíme, že jo? Ale dost často víme něco jiného. Stačí, když tam přičtete vzdálenost, když bude platit, že to háčko, ta heuristika bude menší než vzdálenost třeba vzdušnou čarou do toho cíle, nebo teda, když bude menší než ta skutečná nejmenší vzdálenost, což ta vzdálenost vzdušnou čarou splňuje, tak pak je zaručený, že tenhle algoritmus najde pořád ještě tu nejkratší cestu a nebude prohledávat tolik těch měst. A když navíc teda platí ta druhá podmínka, to už říkám jenom pro znalce, tak se z toho Bčka, tady právě když platí jenom tahle ta podmínka, tak se někdy může stát, že už hotový vrchol najednou bude mít menší hodnotu, proto se musí zase vrátit do toho Ačka a znova zpracovat. Ale když bude platit tahle podmínka, což je něco jako trojúhelníková nerovnost, to je silnější než tohle, když platí tohle, tak už pak platí i tohle, tak se
tak už to Bčko se nikdy nebude měnit, jakmile se do něj, nebo jak se do Bčka jednou dostane město, tak už se z něj nikdy nedá pryč. A tomuhle se říká A hvězdička algoritmus, to byl vlastně v 60., 70., 80. letech ústřední algoritmus umělé inteligence, tím řešili skoro všechno. A vymysleli ho, tomu druhému se říká Dijkstrův algoritmus. Ten A hvězdička vymysleli v roce 1968, Dijkstra prakticky to samý vymyslel v roce 1958. A zajímavý je, že teda to použili na takovouhle věc. Možná jste to někdy viděli. One such action is go to. To je teda z roku asi 1970 video. Teď právě ten robot provedl něco, jako jsem vám tam ukazoval na tom. Go to plans and executes a route to a named goal location. Mark the cross here, circumventing obstacles if need be. The go-to program plans a route by first... No, prostě říkali mu shaky, protože se tak klepal, ale vlastně to byl jako velký úspěch a sformulovali tam ty heuristiky pro A hvězdička algoritmus. Tak, teď v rychlosti ještě řeknu něco o statistickém přístupu, to řeknu jenom velice rychle, protože ten jako pochopit je poměrně obtížné, ale... Bedřich Jelínek, což byl Čech, který působil v Americe v 70. letech, byl šéfem výzkumu rozpoznávání řeči v výzkumném centru IBM, tak prostě prosadil, že se to nebude dělat pravidlově, ale že se to bude dělat tak, že z textu změříte, jak často se vyskytují slova, jak často se vyskytuje nějaké slovo po jiném slově, tak, abyste zhruba dokázali odhadnout pravděpodobnost, že nějaká věta bude vůbec řečena. A potom něco podobného uděláte na zvucích. Ty zvuky rozdělíte do nějakých kategorií a pak se budete dívat, kdy se vyskytuje jako třeba nějaká hláska spolu s nějakým konkrétním zvukem z té kategorie. A z toho můžete sestavit takovou tabulku a pomocí té tabulky pak odhadovat pravděpodobnosti, že jste slyšeli nějaký zvuk a zároveň tam bylo nějaké slovo. A v podstatě teda to učení funguje tak, že sestavujete tu tabulku a rozpoznávání funguje tak, že hledáte posloupnost slov, která jako nejpravděpodobněji vysvětluje pozorovanou sekvenci zvuků. A tady vám chci říct, že to je vlastně taky A hvězdička algoritmus, ačkoliv to nevypadá jako hledání na mapě, ale co oni udělali je, že vzali logaritmus té pravděpodobnosti a ještě ho teda jako vzali mínus, ta pravděpodobnost je nějaký malý číslo, třeba jako 10^-10 třeba, takže když vezmete logaritmus z toho, tak dostanete minus 10 a když ještě ho vezmete záporně, tak dostanete 10. A když pro jednotlivá slova, jak postupně jdou, tak ty logaritmy sčítáte, tak to odpovídá tomu, že ty pravděpodobnosti násobíte, což je tak jako přirozený tomu, co by se mělo dít. A tady vám ukážu video z té doby, to bude pan Mercer, to byl spolupracovník Jelínka, který to ukazuje a ukáže tam i jakoby ten graf, jak ten stroj postupně hledá správnou posloupnost přes možná slova, vzhledem k tomu, jaký slyšel zvuk. Tailored for office correspondence, it can correctly decode lines from Shakespeare, but with considerably more difficulty. Let's try one. To be or not to be, period. Well, that still went by pretty quickly, but you may have noticed that the first word remained tentative until almost the end of the sentence. In order to show you the search process in greater detail, I tried the same sentence earlier, and we animated a chart showing some of the search hypotheses that were considered probable. To, be, or, not, to, be,
period. When we slow the search down like this, you can see that the system considers many possibilities before finally choosing the correct one. Because our algorithms make no special use of the pauses between words, I can actually speak continuously and the recognizer will still work. It'll make more errors, of course, and be a little slower, but let's try it anyway. This is a demonstration of the recognition system, period. This experimental system represents a lot of progress in speech recognition, but there's still a lot to be done. Tak to bylo z roku 1986. No a teď už se dostáváme tedy k neuronovým sítím. Ty zrovna v 80. letech zažívaly takovou renesanci, ale pak se to zase utlumilo až do roku asi 2006. A já bych jako podotknul na začátku, že nehledejte v tom zase jako nic moc biologického, to je spíš matematická věc, která jenom byla původně inspirovaná tím, že neuron vypadá tak, že má spoustu vstupů a jeden výstup a nějak jako ty vstupy sečte a ještě s tím pak něco udělá a pošle to na výstup. Tak právě když to zjednodušíte úplně na dřeň, tak dostanete to, že tady vám lezou čísla dovnitř, který násobíte jinýma číslama, těma dvojitýma V, těm se říká synaptické váhy nebo zkráceně váhy. A můžou být třeba jako kladný, záporný i nulový, to pak znamená, že tam ten spoj vůbec není. Všechno to posčítáte dohromady a pak to pustíte do takovéhle nelineární funkce. To je dost důležitý. Kdyby tam ta nelineární funkce nebyla, tak v případě, že byste za tenhle neuron zapojili další a další a další neurony, tak vlastně tenhle ten vzorec byste jenom jako přenásobili zase nějakou jinou váhou, mohli byste to roznásobit a vlastně by to bylo ekvivalentní tomu, že to je furt jenom jeden neuron, který má prostě jenom mnohem víc vstupů a nějaký jiný váhy. Ale tím, že tam dáte tu nelineární funkci, tak to začne dělat zajímavé věci. A hodně dlouho se používala tady ta sigmoida, to je tenhle ten vzorec, ale to není důležitý, to prostě tenhle tvar. Okolo nuly je to takový jako skoro rovný a potom se to saturuje v jedničce nebo v nule pro, v jedničce pro kladní čísla, v nule pro záporný čísla. A bylo to původně motivovaný nějak biologicky, ale taky jenom velice přibližně. Pak se zjistilo, že mnohem jednodušší funkce, který říká i RELU, což teda zní hrozně a znamená to Rectified Linear Unit. A v podstatě ta funkce dělá to, že se podívá, jestli to číslo je záporný a když je záporný, tak ho vynuluje a jinak ho nechá. To je tady ta červená čára. No a z těch neuronů můžete potom sestavovat síť, která bude něco dělat. Tak taková úplně nejjednodušší je klasifikátor a ten se učí s učitelem. To znamená, že vy máte anotovaná data, představte si, že máte takhle pixely 3x4 a v tom jsou písmena a číslice tak napsaná. A výstupem té sítě, řekněme, že by teda byly tři možnosti, co chcete klasifikovat. Chcete zjistit, jestli je to A, B nebo C, tak tady ten výstup by byl veliký, když to bude A a ty ostatní budou malý. Tady ten bude velký, když to bude B a ty ostatní budou malý a tenhle bude velký, když to bude C a ty ostatní budou malý. Jak to zařídím? Zařídím to tak, že tu síť budu trénovat, to ještě řeknu, jak se to dělá, ale sítě umožňují se nechat trénovat a to trénování znamená, že se nastaví ty váhy nějakým externím algoritmem, ten je jako mimo tu síť, ten to provádí normálně počítač, který počítá nad tu sítí a nad těma trénovacíma datama a natrénují dat, který budou vypadat jako vždycky to písmeno a tady bude jednička 0,0 v případě toho Ačka a podobně pro jiná písmena. Tady si všimněte, že teda máme vždycky sečtený ty vstupy, pak je tam ta nelinearita,
Pak je další vrstva, ta dělá v podstatě to samé. A tady na výstupu je taková věc, která se říká softmax. A ta počítá něco, co z těch výstupů, které můžou být jako od nekonečna, nebo od nuly do jedné, tak vypočítá něco, co je taky od nuly do jedné, ale ještě to má tu vlastnost, že se všechny sčítají do jedné. Takže se to dá interpretovat jako pravděpodobnost, že to, co vidím, je A. To má docela dobrý... Dřív se to nedělalo a to byl třeba jeden z důvodů, proč to taky úplně nefungovalo ze začátku, když to zkoušeli. Jo, pak tady, jestli jste si všimli, tak tady je takhle jednička vždycky, která má svoji váhu. Ta váha způsobí, že tam vlastně jako přičtu nějaké číslo, které nezávisí na vstupu, což je to samé, jako kdybych posunoval tady s tím tvarem ty sigmoidy doleva a doprava. Tak někdy se to dělá tak, že se... Někdy se mu říká klidový potenciál neuronu, protože biologické neurony to mají taky, že mají klidový potenciál. No a teďka to učení, jak funguje. To už jsem teda říkal, že trénovací data jsou dvojice vstup a odpověď. A co učím, jsou váhy těch jednotlivých neuronů. Tak si jako napíšeme takhle do řádků. Každý řádek bude jinak dlouhý, protože obecně teda každý neuron může mít jiný počet vstupů. A já tomu souhrně budu říkat dvojitý V. To jsou prostě všechny parametry, které budu chtít nastavit tím učením. A chci je nastavit tak, aby tahle ta funkce L dávala co nejméně, to je funkce, která bude říkat, jakou dělám chybu vlastně. Já si všimněte, že tady vezmu síť, použiju ji na nějaký vstup a odečtu od ní tu odpověď, co patřila k tomu vstupu a ještě to teda udělám nějak na druhou, aby záporné hodnoty se z nich staly kladný a dobře se to pak derivovalo, to je spíš technická věc. A přesčítám to přes všechny, K je teda výstup té sítě, přesčítám to přes všechny vstupy a odpovědi a přes všechny výstupní neurony a to řekne nějaké číslo a čím je to číslo menší, tím ta sítě jako líp umí ty příklady. No a teď se budu chtít snažit zminimalizovat tady tuhletu funkci. A to ku podivu jde. Vy si tu funkci, kdyby tam ty váhy byly jenom dvě, tak by to vypadalo třeba nějak takhle. Jo? Tady ten parametr 0 a parametr 1, to jsou váhy, jediný dvě váhy, které by takhle primitivní sítě byly. Já na začátku ty váhy nastavím náhodně na nějaká malá čísla okolo nuly a pak vlastně budu fungovat tím způsobem, že se podívám, jestli nestojím na šikmý ploše. To se primitivně by se to dalo udělat tak, že udělám krok doleva, doprava, nahoru, dolů a tak a zjistím, jestli na ní nestojím, ale ono to jde i líp, jestli jste jako ve škole ještě někdy měli derivování, tak derivováním, když spočítáte gradient, když to zderivujete podle všech směrů, tak vám to vrátí vektor, který míří nahoru do kopce. Takže stačí se posunout ve směru tohohle vektoru, který můžete spočítat. To se spočítá vlastně jako analyticky. Z tohohle toho můžete spočítat ten vektor. A můžete se o malinký kousíček posunout směrem z kopce. To je, tady právě je to epsilon, že ten gradient přenásobíte jako třeba 10 na minus čtvrtou. No a dokud se zlepšuje to L, tak se to opakuje a ta síť se učí. Tady ty jména, co jsou pod tím, to jsou jména těch algoritmů, co vznikly potom, který řešili různý problémy tady toho, protože přece jenom tam se vám může stát spousta věcí, ta funkce nemusí vypadat takhle snadno, tam může být jako velice úzké údolí, do kterého zabřednete, nebo tam může být jako lokální dělík, do kterého spadnete a ten globální, ten už pak nikdy nenajdete. A co je asi na tom nejdůležitější, je to SGD, to je Stochastic Gradient Descent, tady tomu se říká jenom Gradient Descent, ale Stochastic znamená, že vy to neděláte, to L-ko nepočítáte přes všechny data, ale v každém kroku, kdy počítáte, kdy děláte ten jeden krok, tak si vyberete nějakou úplně nepodstatnou část těch trénovacích dat. Máte, řekněme, že máte milion obrázků, na kterých tu síť trénujete a vy si z nich vyberete třeba 50. A na těch 50 uděláte tohle, a uděláte ten jeden krok. A příště si vyberete jiných 50. A takhle to pořád náhodně vybíráte. A
to jednak vám to hrozně zrychlí to trénování, protože nemusíte tady tohleto sčítat. Ono, jakoby v tom gradientu se to projeví, to, že to tady bylo dlouhý, to pak bude i ten gradient jako dlouhý na výpočet. Takže když jich máte málo, tak to bude rychle pracovat a ještě navíc jako dostanete to, že vlastně se vám tady tahle ta krajina, když tam dáte jiný obrázky, tak ona bude vypadat lehce jinak. Takže si to představte, že když jsou tam takový ty nepodstatný jolíky, ve kterých byste mohli uvíznout, tak na nich to různě bude vlnit, ale ten základní tvar, který odpovídá tomu, že se chcete naučit jako něco vyššího, ten víceméně bude zůstávat. Takže se to vlastně ještě i líp učí kvůli tomuhle. No ale to pořád ještě nebylo ono, v těch 80. letech, nebo v 90. letech už tohle taky uměli, ale neměli jednak tolik dat a druhá ta síť, když ji uděláte takhle, tak takovouhle síť uměli naučit, ale když tam přidali ještě dalších 5 vrstev, tak najednou zjistili, že se nic neděje, že se to vlastně skoro neučí. A pak přišel někdo s tímhle a všimněte si, tam jsou dvě změny. Jedna změna je, že změnili tady tu funkci na tu relu a druhá změna, ta tam není úplně vidět, ale ta je způsobená tím, že všechny tyhle ty neurony sdílí váhy. To zpracovává obraz, tady máte prostě jednotlivé pixely toho obrazu RGB, jako když se podíváte na mobil zblízka pod lupou, tak uvidíte, že ten obraz je složený z červených, zelených a modrých pixelů, tak to jsou ony. A každá ta váha má teda, každá ta hrana má jinou váhu, ale tady tenhle neuron bude mít stejný a tenhle taky a ty další, co budou tady, to už jsem nenakreslil, tak ty taky. Takže celá ta vrstva vlastně bude zadaná tady 9000 čísel a to vám obrovsky zjednoduší to učení, protože se tím zmenšil ten prostor mnohonásobně, když ten obraz je veliký. A tím, že jste ušetřili ty váhy tady, tak je teď můžete přidat zase jinde a to tím, že tu síť uděláte hlubší. A ukazuje se, že ta hloubka je to, co dělá potom ty zajímavé věci. A ještě teda je tam takový detail, že na konci vždycky tu trojici vezmete a uděláte z ní maximum a ty maxima děláte s trochu menší frekvencí, než co tady ty neurony jsou takhle nasázený, takže ten obrázek se ve skutečnosti zmenší. A druhý detail je takový, že kdybyste vzali jenom tohle, tak by to ještě nebylo ono, to by už zase bylo moc málo dat. Vy vezmete tady ta hvězdička teďka, ta jako je za tohle všechno. To je prostě ta jedna vrstva té sítě. Tak tady mám jednu, tady mám jinou, ona je jako formálně stejná, ale ty váhy budou jiný. Takže on se může naučit, aby tady tahle třeba reagovala na svislý hrany, tahle bude reagovat třeba na vodorovný, to se rozhodne v průběhu toho učení. Když se jede po tom gradientu, tak prostě jedna z nich, protože to bylo inicializované náhodně, bude náhodně trošku víc reagovat na ty svislý a tím pádem jí to bude zvýhodňovat, aby ještě víc reagovala na svislý a to donutí tu druhou, aby reagovala třeba na vodorovný nebo na šikmý a podobně. Tak ještě jedna věc, proč to tenkrát moc nefungovalo a dneska se na to přišlo, jak to dělat, je, že u toho učení musíte rozlišovat ty data, na kterých to trénujete a ty, na kterých to pak poběží, na kterých to budete používat. Když to budete trénovat hodně dlouho, tak ta chyba vám bude klesat a budete se říkat, jak jste dobrý, že už tady je jako malá. Ale když pak si vezmete nějaký data, co ta síť v životě neviděla při tom trénování a pustíte je do toho, tak zjistíte, že se to ve skutečnosti chová tak, že do určitého okamžiku se to zlepšuje, ale pak se to zase začne zhoršovat. Tomu se říká přetrénování. Ono se totiž může stát, že vy jako donutíte tu síť, aby se jako namemorovala všechny ty příklady. To znáte určitě ze školy, že se taky takhle dovedete učit, někdy ne. A to je nevhodný, protože je lepší se to naučit radši trochu hůř, ale umět o tom jako vědět něco jakoby obecnějšího, co je zatím. A to se dělá tak, že buď to tady, jedna z možností je, že to měříte na nějakém kousku dat, který nepoužíváte na trénování a zastavíte to v tom okamžiku, kdy to je vidět, že už začíná otáčet. A další věc je, že vy můžete
tomu pomoct pochopit některé vlastnosti toho obrazu, co obraz má, a nemusí být vidět úplně jako z těch příkladů. Vy totiž nechcete, aby si ta síť všimnula, že když třeba máte databázi psů a koček, že prostě se úplně náhodou stane, že všichni psi mají jeden pixel v tom obraze tady hnědej a tady někde je zelenej. To se může stát, že jo? Tohle samo o sobě má malou pravděpodobnost, ale takovejhle jako náhodných jevů je tolik, že dohromady, když je posčítáte, tak tam vždycky nějaký takovej bude. A to by vám zkazilo to učení, protože ta síť by se to naučila poznávat podle tohohle. Takový příklad se říká, že kdysi někde Pentagon zadal někde poznávat nějaký tanky od já nevím čeho, jeepů nebo něčeho takového, a neuvědomil si to, že tanky vždycky tam byly v noci a jeepy ve dne, takže ta síť se naučila jako poznávat den a noc a pak to vůbec nefungovalo. A tak to je něco podobného. A tomu můžete zabránit v případě těch dvou pixelů tak, že ty obrázky třeba otáčíte nebo je zašumujete. A nebo tím, že používáte takzvaný dropout, to je zajímavá metoda, která je trochu podobná tomu, co máte v mozku, a totiž, že během toho učení vypínáte občas některé neurony a tím pádem tu síť donutíte, aby nespoléhala na takovýhle jednotlivosti, ale aby donutila jakoby ty neurony k týmové spolupráci a až teprve všechny najednou nějak určili ten výsledek. No, tady to teď přeskočím. Protože chci se dostat k tomu, že dost často totiž slyším, že když tady někomu tohle řeknu, tak on řekne, no ale v tom žádná inteligence není, protože to je prostě všechno v těch datech. Že? Tak my jsme to sice nenaprogramovali, co to má dělat, ale naprogramovali jsme, jak se to učit, a pak jsme museli tu znalost dát do těch dat. Tak existuje teda i učení bez učitele, to se nedá použít na všechny úlohy, ale na některé zajímavé úlohy se to dá použít, tak já jenom tady dělám takovou zkratku, že teďka místo takovýhle vrstvy budu psát takovýhle obdélník, kde ty váhy jsou schované v tom, aby to bylo přehlednější. Zase máme ten původní obrázek a udělám několik vrstev, které se postupně zužují, až tady pak ve prostřed bude takový úzký hrdlo a pak zase se budou rozšiřovat a budu se snažit, aby se to natrénovalo na ty samé obrázky. Tak jako ano, potřebuju nějaký data, ale už mi nikdo nemusí říkat, že tohle je A nebo tohle je B. Protože to není to, co já po té síti budu chtít. Já po ní budu chtít, aby mi třeba odšumovala ty obrázky. Takže já semka dám verzi toho A, kde bude mírně, některé pixely budou mírně zašumělý a tady bude perfektní. Tam bude perfektní a tím se to naučí rozpoznávat nebo opravovat ten obraz. A taky se to teda dá použít třeba ke kompresi dat, když to tady říznete, tak když to naučíte na mnoha obrázcích, tak potom můžete ten obrázek místo JPEGu to můžete zakompresovat takhle do několika málo čísel a potom to zase jako roztáhnout. Tohle je jenom jako ideový schéma, když to chcete udělat pořádně, tak se to dělá trochu jinak. Tady to jsem v podstatě už říkal. A teď teda další taková nová věc. Dost často lidi říkají, dobře, tak ty sítě jsou, ale jenom je to jenom nějaká funkce. To prostě na vstupu něco dáte a oni vyrobí něco jiného, nemají žádnou paměť. A to tak skutečně ze začátku bylo, ale až zhruba do té doby, kdy s tím lidi chtěli zpracovávat texty. Protože tam je to nepříjemný, poněvadž ty věty jsou pokaždý jinak dlouhý a asi byste to nechtěli jako nejdřív sehnat všechny věty, které mají přesně 10 slov a na nich to trénovat, to by stejně nedávalo smysl. Takže udělejme jakový myšlenkový experiment. Řekněme, že já bych chtěl udělat něco, čemu budu dávat i slova a ono to bude plivat slovní druhy. Jo, jako prostě podstatné jméno, číslovka a tak. Tak já bych mohl natrénovat síť, která by tam neměla tady ty červený spoje a že by to bylo prostě jenom přímo síť. No a ta by se použila všude stejně. No jenom, že tím přijdu o tu informaci, jestli teda nalevo nebo napravo bylo nějaké slovo. Tak co kdybych já to takhle jako propojil a trénoval to potom tak, že když ta věta bude tříslovná, tak dám takhle tři vedle sebe. Tyhle ty parametry jsou stejný, takže nebudou mi přibývat parametry, ta dimenze toho prostoru bude furt stejná.
A já se budu snažit na téhle větě to natrénovat, na jiný větě. A když to potom budu používat, tak se na to rád dívat taky tak, že do toho postupně lezou slova, postupně vypadávají ty slovní druhy a tady to má paměť, že vždycky teda vypadne slovní druh a něco, co jako vleze do paměti, to se tam zapamatuje do doby, než přijde další slovo a zase takhle do kolečka to běží. Je, nápad je to dobrý, ale výsledky nebyly dobré, protože se zjistilo, že se to skoro nedá natrénovat. A ten důvod byl takovej, že pokud jste teda použili relu, tu lepší funkci, tak ta, protože je jako neomezená, tak tím, že umožňujete, aby tady se nějaký číslo takhle točilo do kolečka, tak se vám velice snadno stane, že ve skutečnosti nějaká váha ho vynásobí dvěma, takže to bude 2, 4, 8, 16, postupně to vyletí na obrovský číslo a přestane to fungovat kvůli tomu, že se to zahltí. Takže musíte používat tu sigmoidu, která tenhle problém teda nemá, ale zase se s ní trochu hůř pracuje tím, že tam jsou ty náhorní plošiny v té cenové funkci, takže to jsem asi úplně nezdůraznil, že jo, tady tahle ta náhorní plošina, když náhodou začnete tady, tak se to nenaučí nic, protože tady není vidět, kudy je z kopce. A to způsobují ty sigmoidy, tady tahle ta modrá funkce, tahle to tolik nedělá. No, takže pak ale někdo přišel s tím, že když se to neudělá takhle bezbřehý, že byste tam dali síť, kde bude všechno spojený se vším, ale tu síť rozdělíte na nějaké části, kde bude jedna podsíť, která bude říkat teda ten výpočet a pak tam bude jiná podsíť, která bude na základě toho vstupu a toho předchozího z těch červených šipek říkat, který části z toho, co se vypočítají, se zapamatujou a který z toho, co se minule pamatovalo, se zapomenou, tak to ku podivu začalo fungovat. Že prostě vy jste omezili to trénování na takovouhle věc a ta síť si sama natrénuje vlastně dvě části, jednak tu pracovní a druhá k takovou tu jako manažující, která se rozhoduje, co má zapomenout a co má protlačit do výstupu a co si zapamatovat. A říká se tomu LSTM, tady obrázek nemám, ono je to takový dost nepřehledný, tak to bychom nestihli, ale i tak se to učí hůř než ty konvoluční sítě. Tak a teď možná jste slyšeli teď nedávno, problesklo médii, že v takové té hře počítač porazil nejlepší lidi, tak to má na svědomí tady reinforcement learning. To je učení, dalo by se říct, metodou pokus-omyl. A zajímavý na tom je, že to nesouvisí vlastně s neuronovými sítěmi. To taky vzniklo někdy už, no to, vlastně to vzniklo už někdy v 50. letech a už docela dobře rozpracovaný to bylo v 80. letech a čekalo to na ty neuronové sítě, se kterými, když se to potom propojilo, tak to začalo fungovat úplně krásně. Ale už třeba v roce 1992 tím nějaký člověk v IBM napsal program, který hraje Begemon, to je taková hra, trochu to vypadá, jako ty kameny vypadají jako z dámy a dostal se na úroveň nejlepších lidí, co to hráli. Dokonce ten program, a ten program se to naučil tak, že měl jenom pravidla, měl řečeno, co je cíl té hry a hrál sám proti sobě několik stovek hodin a naučil se to hrát tak, že porážel nejlepší lidi a kromě toho přišel na nějaký strategie, co lidi normálně nepoužívali, takže oni potom studovali ty záznamy z těch her a začali hrát ten Begemon jinak, jako by díky tomu, že ten počítač objevil. Tak teď ještě řeknu teda, co to je. Tak máme, tam je taková podivná terminologie, agent je ten stroj, co se bude inteligentně chovat, to je tady označený tím Ačkem. Pak máte svět, to není celý svět, to je ten svět, kde ten agent něco dělá, takže to třeba může být šachovnice. A funguje to v krocích, takže agent udělá nějakou akci, třeba pohni králem z téhle pozice na tuhle pozici a svět nám odpoví tím, že řekne, co udělal protivník a jaká skončila pozice. A pak je tady nějaký hodnocení, který mi dá R. To mi dá v každém kroce, ale zrovna u těch šachů to je takový nepříjemný, že vlastně mi to pořád dává nulu a když vyhraju, tak mi to dá +1 a když prohraju, tak mi to dá -1, nic jiného. Jsou případy,
tohle se dá použít na mnoho věcí. To se dá použít třeba i na tu regulaci. Můžete s ním řídit třeba robota, který by chodil, tak, nebo jezdil na kole, tak dokud ten robot by byl svisle, tak by mu to třeba dávalo plus jedna, když by byl už 45 stupňů nakloněný, tak by mu to dávalo nulu, a jak by spadnul, tak by mu to dalo třeba minus 100. Takže tady máme to AN, to N je čas, SN a RN. A cíl je, abyste ten součet od začátku až do konce té hry měli co nejlepší. A já řeknu, jeden těch algoritmů je mnoho, je to poměrně teďka živá oblast výzkumu, a tenhle teda je starý a taky je jeden z těch jednoduchých. Ale už je to ten, co docela pěkně funguje, ale tady zatím nemáme žádnou síť. Máme tabulku Q, ve který si vlastně pro každý ten stav ten agent si bude pamatovat, co by asi tak se stalo, kdyby provedl akci A. Na začátku ta tabulka je nulová, pardon. Na začátku ta tabulka je nulová a ten agent dělá dva typy kroků. On vlastně, je to něco jako když si děti hrajou a rodiče proto nemají pochopení, když pak přijdou domů a mají špagety na stropě nebo tak. Tak to není, že by ty děti byly zlobivý, ale agent dělá ty kroky, jedny dělá podle už té tabulky, co má naučený, aby dosahoval toho cíle, ale on musí taky zjistit, jaký jsou následky různých akcí. Takže čas od času udělá něco úplně náhodného. A parametr téhle věci je nějaký malý číslo, při kterým vy si vyberete akci a zcela náhodně, a tomu se říkají průzkumné kroky, a pak jsou ty normální pracovní kroky, kde se to dělá tak, že vezmete už to Q, co už máte zatím naučený, a vezmete pro stav N plus 1, teď jsme jakoby ve stavu N plus 1, tak vezmete takový A, který by dalo největší, který bude v tom Q největší číslo zapsaný. Prostředí mi teda vrátí nový stav N plus 2 a R plus 2 a agent upraví tu tabulku tímhle způsobem, že k ní vlastně přičte ten reward, tu odměnu, což u těch šachů je vlastně pořád nula, až kromě konce, a potom tam přičte tady tyhle ty konstanty, jak si nevšímejte, to jsou nějaký jako zase parametry, které se nastavují, aby to neběželo tak moc rychle a bylo to stabilní. A tady přičte rozdíl toho, co jsem udělal, jaký Q mám v tom kroce, kde jsem teď, a jaký byl v tom minulým. Čili to ve skutečnosti vlastně dělá to, že to, když projdu přes nějaký ty stavy v té tabulce Q, tak on se po té cestě, co jsem šel, snaží od toho cíle posouvat postupně to ohodnocení směrem k začátku. To znamená, že i v těch šachách, kde dostanu až na konci tu odměnu, tak když to budu dělat hodně dlouho, teda tam je ten problém, že na začátku, jako když tam budu běhat náhodně, tak se mi asi nepodaří úplně se jako dostat k té výhře. Ale u nějaké jednodušší hry, když se jednou náhodně dostanu k výhře, tak se mi to posune ta informace o tom, že tady ty jsou ty chtěné stavy, a postupně se to přes tu tabulku dostane až na začátek. A protože tohle to je samozřejmě problém, tak zrovna ty šachy a podobné věci se dělají pomocí takzvaných expertních trajektorií, že vy jako tomu ukážete jednu hru, kde to hrál někdo dobře, a on nevybírá ty tahy, ale jenom si podle ní nastavuje tu tabulku. A tím pádem už tam pár takových cest bude mít, a jakmile už tohle má, tak to může fungovat. Ale zrovna ten backgammon, ten se dal naučit i bez toho. Ovšem nebyla to tabulka, protože tohle prakticky je nepoužitelný pro cokoliv většího, kde těch třeba pro ty šachy je to nepoužitelné, protože těch stavů je hrozně moc. A dá se to, řekněme, použít pro balancování koštěte, kde stavy jsou jako náklon toho koštěte a jeho x-ová poloha, nebo to máte pár stavů a akce doleva, doprava, tak takovou věc třeba můžete udělat. Ale pro cokoliv většího to takhle nejde. Ale když tam dáte místo toho Q, místo té tabulky, když tam dáte síť, tak se stane něco zajímavého, a totiž to, že tady, když jste upravili jednu položku té tabulky, tak to byla vždycky jenom ta jedna položka, a pro trajektorii, která šla hned vedle, tak jste neřekli, že jako tam nic nevím, protože tam jsem nebyl. Ale ty sítě mají tendenci, že když se učí, tak se to nikdy nenaučí úplně přesně, ale mají tendenci jakoby zobecňovat.
Takže ta síť to vlastně jakoby zobecní na nějaký ty trajektorie, co jsou vedle, a teď teda tam je to umění těch inženýrů, co tohle dělají, že musí tu síť vybrat jako správně pro tu úlohu, co chtějí tím řešit, aby to zobecňovalo nějak relevantně k tomu, co děláte. A co se tím teda dělá, je, možná jste slyšeli, jestli znáte Atari 2600, to byla jedna z prvních herních konzolí, tak vlastně úplně první takový zajímavý použití téhle metody bylo, že někdo napsal program, kde byla konvoluční síť na vstupu, úplně takový to normální, co jsem ukazoval na začátku, co rozpoznává ty obrazy. A na konci ještě pak byly dvě úplně propojené vrstvy, nebo jedna možná. A na konci bylo 16 pohybů, nebo tak nějak, kde prostě každý ten výstupní drát znamenal, že joystickem máte pohnout nahoru, doleva, doprava, držet při tom tlačítko a podobně. Ta síť neviděla nic jiného než 4 po sobě jdoucí snímky, co vylezly z té konzole. A jako to hodnocení, to ještě tam musí přidat ten programátor, že jako hodnocení každá ta hra někde píše skóre, tak oni napsali program, který se podívá na tu část obrazovky, kde je to skóre a přečte ho a udělá z toho číslo a vrací to té hře, vrací to tomu agentovi. A tohle, když nechali trénovat nějakou dobu, tak se to naučilo hrát tu hru, aniž byste mu řekli, co má dělat. On si na to přišel sám. Samozřejmě některé hry to hrálo líp, jiný hůř, takový to, protože to nemělo žádnou paměť, tak to hrálo líp ty hry, kde třeba jenom jako lítá míček a vybíjíte s ním cihly, co jsou takhle u stropu a podobně, a vy nějakou pálkou dole to odpinkáváte, než hry, kde třeba jdete v bludišti a musíte si pamatovat, že 4 obrazovky vpravo něco je, to samozřejmě tady ta metoda neví. No a pak to šlo docela rychle, tak přišlo to AlphaGo, kde tímhle vyřešili Go, což se myslelo, že to prostě ještě bude třeba trvat 50 let, než se počítače vyrovnají lidem v tom. A tam se teda použili ty expertní trajektorie, tam se použilo to, že měli databázy těch her. Pak udělali Alpha Zero, což je věc, do které jenom zadáte pravidla hry, něco jako šachy nebo Go, a necháte to mlátit se proti sobě dost dostatečně dlouhou dobu a ono se to naučí samo i bez nich. A teďka nedávno, to jste možná viděli v televizi, třeba byl StarCraft, to je taková hra, jako počítačová, těžíte tam nějaký nerosty, z nich vyrábíte stroje, později pak i válečný stroje, a vašeho protivníka, který je někde na opačném konci šachovnice nebo teda toho prostoru, se snažíte zničit. A zajímavý na tom je, že tahle hra potřebuje paměť. Vy vidíte jenom ty věci, kam jste už poslali nějaký stroj, který jste předtím vyrobili. Takže se vám může stát, že když teda ho nepošlete na správné místo, tak v tom stínu zrovna je protivník a něco proti vám připravuje. No a oni udělali to, že houf takových jako různých sítí hrál proti sobě a měli v sobě teda to LSTM, měli v sobě tu rekurentní část, takže už měli paměť. To je zlepšení proti těm předchozím, že se jim podařilo dostat do toho paměť. To bylo dost těžký vlastně, jako inovativní věc. A rozsekalo to 2 nejlepší lidi téhletý hry jako úplně trošku. Teda tam bylo to, že to asi by se tomu dalo vytknout to, že se to nikdy nepřekliklo, že ty lidi prostě, když to hrajou, tak vždycky najdou myší na nějakou tu vojenskou jednotku a řeknou teď zaútoč na tohodle, a tam jemu se párkrát stalo, že kliknul vedle a než tam najel po druhý a udělal ten pohyb správně, tak už ho to zničilo. Ale bylo to poměrně jako děsivý, protože představte si, že tady tohle to už, tam máte ekonomiku, vedení té války a podobné věci. Tohle to, kdyby někdo použil jako na skutečnou válku, tak jedině teda, co vlastně je zatím ještě naděje, je to, že ono se to učilo v simulované hře a na počítačích Google, takže za týden strojového času to v té hře strávilo asi 200 let toho času té hry. Takže natrénovat něco takového na skutečné ekonomice, to nepůjde zas tak rychle. Takže já bych teďka to shrnul trošku, takže hluboký sítě řeší něco jako percepci a nízkouúrovňovou intuici. Dost často se jako říkalo, ještě v 90. letech se říkalo, že prostě počítače jsou skvělý na řešení diferenciálních rovnic, ale vlastní matku prostě člověk pozná za chvilku, prostě pár desítek milisekund, a počítač to bude počítat hrozně dlouho a ještě to bude blbě.
tak to dneska už neplatí, to už ty sítě vlastně jako jsou v poznávání obrázků lepší, by se dalo říct. Reinforcement learning řeší něco, čemu Angličani říkají skill, což je něco jako zručnost nebo i schopnost něco dělat, jo, jako prostě umíte třeba, já nevím, jezdit na jednokolce nebo něco podobného. Ale právě, že zručnost může být i taková abstraktní, jako vést bitvu. Jo? To si lidi moc neuvědomují, že to asi je něco podobného. Je to tak zhruba na úrovni zvířat, jako když vytrénujete zvíře na něco. Tak. A no, od lidí se to teda liší tím, že to ještě pořád potřebuje obrovské množství dat nebo teda toho trénovacího času. No a pravidlový přístupy, to jsou ty, co byly na začátku, tím vlastně začínali, se snažili řešit knowledge. To je taková ta jako abstraktní věc, jako třeba matematika nebo fyzika sformalizovaná. A přesto se snažili dělat to ostatní. A to se ukázalo, že to funguje vlastně hůř. Nicméně, jako asi teď další krok si myslím, že bude, že spojí tady tyhle ty věci, co dělají tu intuici a schopnost něco dělat s tím knowledge, aby to získalo jako pochopení na třeba našeho fyzikálního vhledu do světa a podobně. Tak ještě zbývá asi půl minuty, tak vám ukážu, jak vypadají takový stroje, na kterých se to učí. Tady, když máte hodně peněz, můžete si koupit NVIDIA Quattro, což je grafická karta, která stojí za povšimnutí asi tohle, má v sobě 18 miliard tranzistorů a má výkon 13 teraflops, když to je úplně normální. Teraflops je tera je 10 na 12 a flops je floating points operation per second, což je teda násobení nebo sčítání 32-bitových floatových čísel. A pak tohle číslo je 130 tenzor teraflops. Ta věc má v sobě 576 násobiček matic 4x4. V jednom taktu, který teda dělá to 1,5 miliardy taktů za sekundu, tak v jednom tom taktu to dokáže vynásobit matice 4x4, protože to jsou věci, které když pak počítáte, jestli si vzpomínáte, jak jsme tam psali ty váhy té sítě do matice, tak tam se to prostě objevuje pořád do kolečka, vlastně násobí ty matice, když to učíte. A tímhle s tím asi tak desetinásobným, nebo spíš v praxi šestinásobným zrychlením se to poměrně urychlilo. Tady, jak vidíte, ty opakující se struktury, tak každá ta struktura v sobě obsahuje dvě tenzor jádra a několik těch normálních CUDA jader. A Google si vyrobil něco podobného, ale nedává k tomu v obrázku, jak vypadá čip. Tak a zhruba to má podobný výkon. Tak já myslím, že už jsem vyčerpal čas, takže tady tohle bylo minulé, tak bych asi předal prostor pro dotazy.